Jak funguje zpracování mest a personalistika? Zaměstnanci ve velkých i malých firmách mají stejné nároky na zázemí v oblasti mest a personalistiky, které by jim měl zaměstnavatel poskytnout. Je to tak? Podívejte se, jak společně takové zázemí vytvoříme. Stačí jen nastavit pár věcí a o zbytek se postarají naši, vlastně už i vaši, kolegové zemzdového oddělení. Poznamenejte si e-mailovou adresu mzdy To je hlavní e-mailový kontakt na mzdový a personální tým UOL. Tak. Základní informace o nastavení mest jste nám už poskytli v aktivačním formuláři při spuštění služeb. Například, kdo z vaší firmy bude s naším mzdovým oddělením komunikovat. Proto přejdeme rovnou k tématu mest. Začněme nejdříve vstupním dotazníkem. To je základní dokument, který zaměstnanec vyplní. Poslouží do budoucna vám, nám, ale i úřadům. Vstupní dotazník vyplňte a zašlete do UOL. Vzor dotazníku najdete na extranetu na adrese extra.uol.cz nebo vám ji zašleme e-mailem. K tomu patří i smlouvy. Ať už jste se dohodli s vaším novým kolegou na hlavním nebo vedlejším pracovním poměru, dohodě o provedení práce nebo pracovní činnosti, je nutné, abyste podepsali smlouvu. Pokud nemáte vzor, také jej najdete na našem extranetu. Podepište smlouvy a pošlete třeba kurýrem. Kdo poté ohlásí zaměstnance na úřadu? Veškerou komunikaci s úřady, která se týká zaměstnanců s trvalým pobytem v České republice, Máme na starosti my. Takže ohlásíme nové zaměstnance nebo jakékoliv změny. Od vás potřebujeme v zásadě jen včasné informace o tom, co je u vás ve firmě nového, a generální plnou moc. Nezapomeňte také, že úřady by měly o všech změnách vědět do 8 dnů od jejich uskutečnění. Mohou to být například přírůstky v rodinách, změna rodinného stavu, změna čísla účtu, pojišťovny a tak dál, a tak dál. Co když zaměstnanec z firmy odejde? U nás se postaráme také o odhlášky zaměstnanců při skončení pracovního poměru a zpracujeme celou agendu, která s ukončením pracovního poměru souvisí. Například zápočtový list, potvrzení pro úřad práce, potvrzení o příjmu a tak dál. S tím souvisí také pravidelné informace, Abychom mohli například zpracovat každý měsíc mzdy, potřebujeme vědět o nemocech nebo v lepším případě o dovolených, prémích a stravenkách. Jo, prémie. Pardon. No, ale mohou to být také srážky nebo zálohy a tak podobně. Proto na začátku každého měsíce obdržíte žádost o zaslání informací ke mzdám. To je mimochodem příležitost si vzpomenout, že třeba někdo nový nastoupil a vy jste zapomněli poslat informace do UOL. Pravidelné předávání informací je důležité. Potom je pro nás zpracování mest hračkou. Jakmile mzdy zpracujeme, máme pro vás výplatní pásky a příkazy k platbě pro banku pokud chcete, výplatní pásky můžeme distribuovat přímo vašim zaměstnancům elektronicky, abyste si je nemuseli složitě předávat ve firmě. Všemu samozřejmě předchází vaše kontrola. Následují platby mest a pojištění. Platby mest, daně z příjmu, sociálního i zdravotního pojištění vám rádi nahrajeme do banky a vy jen následně autorizujete příkaz k úhradě. Samozřejmě vám zašleme také datový příkaz a instrukce k platbám. A nezapomeňte, platby odvodů za zaměstnance musí být příslušným úřadům uhrazeny do 20. dne v měsíci. To jen, abyste předešli penalizaci. Co takové ty růžové formuláře? Poradíme vám, co a jakým způsobem lze uplatnit v rámci ročního zúčtování. Postaráme se i o přípravu tzv. prohlášení poplatníka a zašleme jej včas všem zaměstnancům k vyplnění. Pokud si nebudete vidět rady s vyplněním, rádi vám pomůžeme. V průběhu roku se setkáte s tím, že budeme řešit také například různé roční výkazy, evidenční listy důchodového pojištění, odvádění srážkové nebo zálohové daně. Případná kontrola z úřadů probíhá také v UOL. Kde vás zastoupíme? Je to hodně, že? Ale nebojte se, s námi se nestratíte. Můžete se nás kdykoliv, na cokoliv zeptat. Jak je to s návratem po mateřské? Máte problém se zaměstnancem? Co to je vlastně absence? Jaké benefity jsou nejvýhodnější? A další a další a další a další otázky můžete směřovat nejlépe na e-mail Mzdy a anebo nám zavolejte. Nebojte se, oddělení mest a personalistiky je tu pro vás. Seznamte se nyní blíže s jednotlivými službami UOL v našich dalších videích pro zákazníky.